obehánové videa a dnešní video natáčím s Babčou. Ano, super, vyzvedám autobus nevadí. No, a dneska si budeme povídat o čem. Dnešní video budeme natáčet o názvu a já budu říkat o dalších 5 faktů a ona o mě. Takže tak. Je 13 let. Já. Zachor. Tančí street dance. Zelený top a vážné oči. Asi obarvená, pokud to není přírodní barva. Sapča váží 1 kilo. Ano, já jsem podvyživená. Ztratil včera boty. Myslíš to vystřihnout? Čo jsem si boty? Píská na prsty. Darča má bílý zuby. Dnešek všechno, větší video trapnější jsme nemohli natočit, protože jsme úplně tupí. Ano, já jsem trochu blondýna, ale taková fialová. Prostě jsme si dali trapa. Takže čím víc dislikeů, tak tím víc vás budeme mít rádi. A tím víc komentů, tím víc porotáme. A pokud by to šlo, tak budete odběratel, protože já teprve začínám natáčet. Takže potřebuju odpíka a budem trsat. Ahoj.